živila, všetkých pozývame na Diva Gurman Place, kde vám zahra skupina Čechomor. Vás tady s Františkem tak srdečně zveme na tento ples, je to takovýhle plakátek a prosím vás, budeme tady v Bárovcích na Bebrahu poprvé, tak přijďte všichni, protože vás budeme počítat. Moc se na vás těším. Moc se na vás těším.